Vítejte ve východočeském městě, jež si díky své poloze vysloužilo přezdívku Brána železných hor. Vítejte v Heřmanově městci. Znak města tvoří leknínový list v modrém poli, který podle pověsti symbolizuje volání o pomoc loupeživých rytířů Heřmanů. Ti listy leknínu posílali po potoce svým sousedům, aby jim přišli na pomoc do boje, čímž podpořili jejich vítězství proti královskému vojsku. Historie města je neuvěřitelně bohatá. Ostatně první písemná zmínka sahá až do roku 1325. Architektonicky nejstarší dochovanou památkou jsou terénní pozůstatky tvrze Mrdice. Tvrz byla na území historicky prvním osídleným místem a ležela na trase stezky patřící k frekventované trstenické cestě spojující Čechy s Moravou. Nejstarší dochovanou stojící památkou je kostel Zvěstování Panny Marie z poloviny 13. století, který veřejnosti není běžně přístupný. Vy s námi do něj ale můžete krátce nahlédnout. Jednou z nejvýraznějších staveb v Heřmanově městci, kterou rozhodně nepřehlédnete, je zámek z 16. století. Během své historie vystřídal několik majitelů. Zámek byl několikrát přestavován a v současné době má pozdně barokní podobu a sídlí v něm domov pro seniory. Součástí zámku je rozsáhlý anglický park, který je dodnes chloubou města a inspiruje řadu umělců, zejména pak malířů. Během druhé světové války byl zámek obsazen německou armádou a v zámeckém parku dokonce přistávala letadla Luftwaffe. V roce 1945 byl vyvlastněn rodině Kinských a sloužil jako letní sídlo ministerstva zahraničních věcí. U té příležitosti tu rád přebýval tehdejší ministr zahraničí a syn prvního československého prezidenta Jan Masaryk. Další nepřehlédnutelnou dominantu města tvoří na náměstí míru stojící barokní chlouba – kostel svatého Bartoloměje. Za jeho stavbu vděčíme rodu Šporků, který ve městě sídlil od 17. století. A jsou to právě ti Šporkové, kteří položili základy například pozdně barokního hospitalu Kux. Znaky Šporků jsou k vidění i na chrámu svatého Bartoloměje. A jestli nevěříte, můžete se sami přesvědčit. Nedílnou součástí života města byla židovská komunita, která obývala město pravděpodobně již před rokem 1500. V první polovině 19. století čítala více než 800 obyvatel a právě židovské rodiny stály u počátků průmyslové výroby na Heřmanoměstecku v 19. století. Co je ale nejdůležitější, vyrostla zde novorománská synagoga od Františka Šmoranze, která v současnosti slouží jako jedno z hlavních kulturních center města. Se synagogou je propojena galerie Sirany, která se nachází v budově bývalé židovské školy a shromažďuje sbírku významných východočeských malířů a sochařů 20. století. Uvidíte zde sbírku obrazů, plastik, kreseb, grafických listů a koláží manželů Emy a Josefa Horákových, darovanou městu Heřmanův městec. Zastoupena jsou také díla známých autorů jako Josef Čapek, Bohumil Kubišta, František Kupka, Olbram Zoubek, Jan Zrzavý a další. V Heřmanově městci najdeme i jeden z nejrozsáhlejších dochovaných židovských hřbitovů ve střední Evropě. Atmosféra synagogy a židovského hřbitova je přímo magická. Posuďte sami. Známou stavbou Heřmanova městce je i Lévitova vila, postavená v roce 1938 známým architektem Bohuslavem Fuchsem. Patřila Arnoštu Lévitovi, který byl s ostatními heřmanoměsteckými židy deportován do koncentračního tábora, kde zemřel. Významnými majiteli byl od roku 1828 rod Kinských, který pokračoval v podpoře města a chudiny. Existovala zde nemocnice s bezplatnou lékařskou péčí a dětská opatrovna. Byly opět realizovány rozsáhlé opravy zámku a úpravy parku. Úctyhodným objektem je také hřebčín, který nechal vystavět Ferdinand Bonaventura Kinský. Objekt je dodnes funkční jako majetek národního hřebčína Kladruby nad Labem. No a u Kinských ještě zůstaneme. Díky hraběti Kinskému, který se s novým sportem seznámil na své cestě po Británii, se v Heřmanově městci jako na prvním místě v Čechách hrála kopaná. Stalo se tak roku 1875 a od té doby fotbal k našemu městu neoddělitelně patří. Kořeny úspěchů mnoha známých osobností náleží právě do Heřmanova městce.
Ten se podobně jako majestátní dub i díky těmto kořenům rozvětvil, vytvořil pamětihodnou korunu, která pamatuje například na umělce Viliho Horného, Jana Hlínu či Karla Jana Zikmunda. Své myšlenky tu formuloval historik a hudebník Josef Plavec a nejedny boty tu prochodil Karel Jan Zákoucký, spisovatel a cestovatel. No a konečně v Heřmanově městci se narodil a působil Jiří Gut Jarkovský. Prvorepublikový zednář, toho času také ceremoniář na Pražském hradě při kanceláři Tomáše Garrigua Masaryka. Jiří Gut Jarkovský navrhl statut československého řádu Bílého lva a stál u počátku olympijských her v roce 1894 v Paříži. Jiří Gut Jarkovský se narodil v budově takzvaného Medova na dnešním Masarykově náměstí. Historie téměř pětitisícového města na úpatí Železných hor je opravdu bohatá. Město se ale může chlubit i současností a tím, jak na předchozí generace navazuje. Nejstarším spolkem ve městě je pěvecký sbor Vlastislav, založený v roce 1862, který je dodnes velmi činný a pořádá pravidelné koncerty a další akce. Každé léto se pak od roku 2004 koná v kostele svatého Bartoloměje festival mezinárodního rozměru Hudební léto. Vedle řady skvělých českých umělců zde například vystupovaly také soubory z Japonska, Jižní Koreje, Dánska, Spojených států amerických a mnoha dalších. Ve městě je také stále aktivní divadelní spolek Heřman. Ten se dá považovat za druhý nejstarší spolek ve městě a pravidelně divákům chystá svá představení. Naopak nejmladším uměleckým souborem Heřmanova městce je Sako a neb smíšený amatérský komorní orchestr. Asi 30členný soubor hrající sobě i ostatním pro radost je věkově velmi různorodý, a to přibližně od 10 do 70 let. K návštěvě města lákají tradiční akce v moderním hávu, na které se každoročně těší nejen místní, ale jsou hojně a pravidelně navštěvovány i lidmi z širokého okolí. Nejstarší a nejnavštěvovanější akcí Heřmanova městce je Bartolomějská pouť. Koná se pravidelně na konci srpna v heřmanoměstecké Bažantnici. Vůně cukrové vaty, tureckého medu a hlasitá hudba pouťových atrakcí přiláká vždy několik tisícovek návštěvníků. Další tradicí, která je ve městě již od roku 1956, je štědrovečerní troubení z věže kostela svatého Bartoloměje. Nejznámější české koledy zahrají trubači do všech světových stran a pro většinu místních obyvatel, kteří celé akci dole na náměstí přihlíží, je tato kulturní akce malým předkrmem před štědrovečerní večeří. Vůně svařeného vína a vánoční výzdoba na sloupech veřejného osvětlení tak dává každoročně jasný signál. Zima naplno zachvátila Heřmanův městec. Od roku 1998 v Heřmanově městci pořádá Dům dětí a mládeže taneční soutěž Poupata. V taneční soutěži se ve sportovní hale každoročně utká přes 1500 tanečníků z celé České republiky a mezi novější, ale velmi oblíbené akce dále patří Dny pro rodinu. Ve městě působí nepostradatelný a obětavý sbor dobrovolných hasičů a mnoho dalších. Nejmladší velkou akcí, kterou můžete ve městě navštívit, jsou podzimní heřmanoměstecké slavnosti. Ty se od roku 2015 konají na přelomu září a října. Slavnosti představují obnovení tradice staročeských jarmarků, jež ve městě započaly v 16. století. Součástí slavností je bohatý kulturní program. I přesto, že se jedná o velmi mladou akci, se slavnosti staly velmi oblíbenou kulturní událostí města, která opět dává jasný signál. Signál, že Heřmanův městec žije a jeho návštěva rozhodně stojí za to. Město je samozřejmě nakloněno i sportu, což dokazuje existenci mnoha sportovních organizací. Nechybí zde fotbalový a hokejbalový klub, oddíly Sokola, basketbalu, tenisu a mnoha dalších. Nachází se zde sportovní hala, a to v areálu navazujícím na Sokolovnu. Dále jízdárna Hřebčín, fotbalový stadion, tenisové kurty, v místní části Konopáč areál koupaliště a kemping. Bažantnice a zámecký park je ideálním místem pro sportovní relax. Vedle vyznačených běžeckých tratí a workoutového hřiště v Bažantnici se v zámeckém parku pravidelně organizuje podzimní běh Heřmanoměsteckého běžeckého klubu. Mezi kulturně zaměřené instituce patří také Kino Mír, jež vedle pravidelných filmových projekcí nabízí také cestovatelské večery, dětská divadla, záznamy oper a koncertů, filmové festivaly a další kulturní akce. Informační servis občanům pak vedle tištěného zpravodaje Leknín poskytuje od roku 2017 také internetová platforma Leknín TV. Okolí Heřmanova městce se pyšní nebývale krásným přírodním bohatstvím. Kolem města se nalézá opravdu hodně zeleně. Za zámkem se rozkládá již zmíněný zámecký park, na který navazuje Lesopark Palác.
Dojdete jim do malebné místní části města Chotěnice a Radlín. Městem protékají dva potoky a vodní plochy tvoří i několik rybníků. Letní relax nalezne návštěvník v bývalých Eliščiných lázních na koupališti Konopáč a na zříceninu hradu Lichnice či na Dívčí kámen je to z Heřmanova městce, co by kamenem dohodil. Heřmanův městec na Chrudimsku umí nabídnout vše. Bohatou historii, kulturní a sportovní život, nádhernou přírodu a přátelské prostředí. Heřmanův městec jsme my. Buďte taky Heřmanův městec.